Ještě dva, pojď, pojď. Čau, zdravím tě u nového videa, tady opět z projektu Zomboid a my tady teďka utužujeme svaly, ať uneseme co nejvíc, zadáváme co největší rány. Tak, menší zahřátí by bylo. A jak já jsem na konci minulého dílu říkal, že se koukneme tady na tu policejní stanici, tak jsem se rozhodl nakonec změnit plány. Protože mezi tím, co já jsem si tady třídil věci do skříněk a podobně, tak mi tady přišly navštívit tady ty dvě krásné slečny, trošku už v rozkladu, ale já jim to neudělal, přisahám. Takže jsem se pro dnešek rozhodl, že uděláme menší zabezpečení tady té stanice. A to tím, že dáme nějaké prkna do oken a kde mám baťůžek tady? Čekej, je to máme. Jo, připevní na záda. Dáme nějaké ty prkna do oken a nejlépe, kdybych našel ještě třeba někde nějaké závěsy nebo něco takového, tak by to bylo úplně v topu. Každopádně, já se ještě skočím tady rychle napít. Myslím, že desky a hřebíky mám nějaké u sebe. Ale není toho moc. Budeme muset rozebrat nějaký ten nábytek tu. Ukaž, můžu, mám u sebe všechno, mám u sebe všechno. Tak, ale jelikož nemám tu tesařinu úplně na nějakém vysokém levelu, tak ono to nepůjde úplně zrovna dvakrát rychle a nepůjde to ani nějak efektivně s tím, že by nám padaly jako desky. Jo, to jde i tady vidět, že až třetí věc, co jsme rozložili, tak mi tam padla jedna deska. A, nebo vlastně i tady padla jedna. Takže si to hodíme k sobě. A těch hřebíků je málo, těch hřebíků by to chtělo víc. Ono třeba v některém díle půjdeme třeba na průzkum. A bylo by úplně nejvíce ideální, kdyby jsme našli třeba nějaký sklad, kde budou krabičky s hřebíkama, se šroubkama a podobně. Protože to se určitě bude v pozdější části hodit. A zvedla se nám tesařina, to je dobrý. To se bude hodit. Plastový stůl, ale ono mi z toho nepadne asi. Nic tam padnou tak maximálně šroubky, než... Plastový stůl ze dřeva, to jsem ještě neviděl. Zajímavý svět tady v té hře. Kulečník teď nebudem potřebovat. Kaš. Nějaký ten hřebíček, nějaké to prkno. Kolik toho máme už teďka? Čtyři prkna, pět hřebíků. A já právě nevím, ono je myslím potřeba dvou hřebíků, jednoho prkna na aspoň jednu část oken. Já vím, že mám teďka hlad, ono to má jaký efekt. A toto ani není napsané, ale jelikož jdeme už trošičku do hlubší sféry tady té naší základny, tak si radši vezmeme bundu, ať nás nemůžou pokousat. Každopádně už jsem si stáhl ten mod na ty vakcíny, ale nebo jak kdyby na tu protilátku vůči té zombifikaci, ale jak si jsem se hrabal v souborech saveu a absolutně nikde jsem tam nenašel, jak to říct, ty data ohledně té zombifikace. Já se potom zkusím ještě kouknout, jestli to náhodou třeba není někde označené, kde nebo v jakém souboru je nastavení zombíku. A nebo zkusím najít nějaký mod. Myslím, že je dokonce i nějaký mod na to, že můžeme během už rozjeté hry měnit nastavení. A my jsme je přilákali. A já jsem to nechtěně pozastavil. Já jsem zapomněl, že to je na F1. Kde máme pálku? Ty brďo, ale jich tam musí být. No, teďka celkem strach. Aha. Super. Teď mě malem dostali. A to je přímo to, proč já jsem si tu zombifikaci nechtěl nechávat. To je přímo to, že mi ujede ruka. Nebo se otočím nějak blbě a dopadne to takhle. Ty brdě, ale vás je pěkně hodně.
Kaž? Extrémní vystrašení, abych se tež posral smíchy. Ne smíchy, strachy. Kaž, jak toto vypadá. Ale asi dobrý. Ty brďo, vás tady ještě. No. Počkej, tady v dálce to je dobrý. Tady tež doufám, tak aspoň vymlátíme tady těch pár zombáků. Super, na mě jde zrovna teďka únava, hlad, žízeň, pot, všechno možné. Že já ho ani nesundám. Dobře, tak ho sundám, ale trvá to dlouho. Tolik hasičů. To je škoda. Ty brďa, ten dostal pěknou ránu. Kolik vás tady je, probůh? A ty zvuky celkem pěkně zkresluju, mám pocit, jak kdyby byl někdo za mnou. Přitom tady nikde nikdo není. Kaž tady. Jsou tři. To by šlo. Vlastně já jsem mohl jsem si vzít sekírku a pokácet nějaké stromy, ono by to mělo rozhodně větší efekt, než rozebírat všechen nábytek, co potkám. Tak, nemáte náhodou někdo nějaké užitečné věci, třeba klíče od auta, náhrdelník, to nechcem, boty tež ne. Ale každopádně já z nich možná časem sundám ty věci a dám si je do skříňky, protože ty věci tady nejsou úplně nesmrtelné, co si budem. A rozhodně se můžou hodit, a počkej, já jsem zkontroloval jenom jednoho. A rozhodně se potom můžou třeba hodit i na nějaké záplaty, vylepšení a podobně. Nevezmeme slipy? By bylo fajná. Pohodlná. Určitě. Tak. Tady ani nikdo z vás nemá klíče. Ale vy jste hodně rychle rozrazili tu barikádu. A došlo dřevo. Došlo dřevo, dámy a pánové. Jsme v háji. Co mi tu padlo? Akorát panty na dveře. Ale čekal jsem, že s tímhle levelem tesařiny aspoň jako bude nějaká větší šance na to, že budou padat prkna a hřebíky a podobně. Jako prkna máme, ale hřebíky nejsou. Tu jsou dva, super. Ono jako, já zatím budu dávat jenom po jednom, ať pokryjeme jako co nejvíce možných vstupů. Ale ono je aj docela dost velký problém v tom, že nemáme teďka ty zásoby, jako ono potom se toho tam dá samozřejmě víc, že, ale teďka jako je to velký špatný, jo, tady jsou dva, tři, čekaj, jim rozbiju to okno. No pojď. Hele, nemůžeš prostě vlézt tady tímhle oknem, když už tam máš volno. Oni jsou tež někteří trošičku jako mimo. Vidíš, proč ses neinspiroval tady tímhle? Oh shit. Ten šel už prvotním oknem. Tak, super. Tak když jsme udělali tolik rámusu, tak rovnou můžeme i tady udělat další. Ale fakt by se ty hřebíky hodily jako až moc, až moc. Tak, můžeme to aspoň tohle okno zabarikádovat. Ono by teďka bylo super nejjednodušší zavřít ty dveře a zabarikádovat je, že, ale to jsem mohl udělat, no. Nevadí. Ale tu jsou další hřebíky. Ale myslím, že ten jeden mě asi nespasí. Což? To ne, no. No tak, kde tady ještě můžu co rozebrat? Co tady máme? Kladivo, pilu, to nechci, bělidlo, tež ne. Já jsem to vlastně ani pořádně tady neprolezl. Nebo jako úplně do detailu, ale co jsem se trošku divil, a tady vypínač. Že hasiči mají tady v policích
zbraně. A ne málo, jako já jsem tady našel, jestli čtyři zbraně a nějaké náboje. Tak dobrý. Výhra. Ty brďo. To bylo jak na zavolanou teďka. No nic, tak teďka můžeme řádit. Tak, zabarikádovat okna. Kolik tady je vůbec zombíků okolo stanice? 2, 4, 6, 8, 9. Zatím se, že ten, co tam leží, není mrtvý. Ne, počkej, je vlastně toho jsem zabil, vidíš to? To mi úplně už vypadlo. Ale jak na to krásně jde, ty brďo. A máme další level tesařiny. Bomba. Tak, počkat ještě. Já zabarikáduju asi kompletně tady ty dveře. Aha, ale já už mám prkna asi jenom v batohu. Ne? Jak to tady máme, co? Ještě jedno prkno mám. To je sice fajn. Ale zabereme jeden stůl ještě třeba a zabarikádujeme ještě ty okna, co jsou jak kdyby v garáži. Tak. Proč to nerozebírá? No, až teďka. Padly jenom hřebíky a nepoužitelné dřevo, to je super. Tak, jedno prkno, hřebíky. A já už jsem extrémně unavený, ty brďo, já za chvilku odpadnu. A to nebude dobré, když jako odpadnu zrovna u otevřeného nezabarikádovaného okna. Ale ono by se vlastně nemělo, myslím, nic stát s tím, že když spím, tak se nic neděje. Tak, to je jedno. Zabarikáduj to, na co čekáš? Tak, to jsou dvě. A tady ty dveře si nechám, ať můžu vůbec někde vylézt. Tak. To by bylo aspoň něco teda ze začátku. Já si vezmu zpátky svoji baseballovou pálku. A půjdeme nahoru něco sníst a asi se s velkou pravděpodobností vyspat. Já ještě potom ukážu, jak vlastně jsem rozvrhnul inventář jako skladiště. A na tom to asi ukončíme. Já jsem právě dneska chtěl udělat jenom takové krátké zabezpečovací jakoby video. Tak, kde to máme? Tak jsem teda slepej, nebo jo? A tady. Ona by, myslím, celá ta konzerva měla stačit na ten hlad. Tak, super, ještě ho nakojíme vodou. Jinak každopádně tady jsem dal všechno jídlo, další jídla, jako co budou mít nějakou tu nutnou spotřebu. Nebo jak kdyby nutnou teplotu k tomu, aby nezhnili, tak to bude v ledničce. No tak, to ještě vydržíš, neodpadne, že ještě si musíš dát dřepy před spaním. A tady ty dvě asi potom vyhodím z okna, jestli to teda půjde. Jo, tady budou jak kdyby knihy, noviny a časáky, tady bude oblečení. To už jsem dokonce, jak jsem svlíkl tady ty dvě, tak jsem to uložil rovnou sem. Tady budou zdravotnické věci, ale to se potom přesune sem. Já tady třeba postavím bednu. Kde to bude, ať můžeme být hned u umyvadla, čistit obvazy a podobně. Tu jsou materiály různé a nějaké možné zbraně. Tady budou zbraně, jako přímo, protože vaření jako nepotřeba. A tady jsou regulérní, jako střelné zbraně. Ten Glock, co jsem tady u někoho našel, tak nemá ani zásobník. Ten budeme muset sehnat, ale asi stejně myslím, že on bude na té stanici. Potom tady máme brokovnici. To vlastně si máme už z minulého videa, jak jsme sem šli, plus krabička s nábojema, s hromadou nábojů. Takže možná uděláme příští dílo Rošambo a prostřílíme se dovnitř, snad to nepřiláká hromadu zombáků. To by byl asi náš konec. Tady tež vlastně v té Uzi nemáme zásobník. Tohle ani nevím, co je, jestli to je nějaká upilovka, nebo co to je.
A tady v tomhle tož nemáme nic. To je nějaká pistol. Aha. Super. No, takže to by bylo takhle asi všechno. Uvažuji, jestli jsem ještě náhodou nechtěl něco udělat. Jo, chtěl jsem ho dát spát. Každopádně tohle bude teda dneska všechno. Díky, že se zkouknu, určitě nech like a tady ty hovadiny a uvidíme se u dalšího dílu. Čus.